Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s novým videem, s novou sérií. Bude se jednat o hru Don't Starve. Je to jedna z těch nezávislých survival games. A nedávno jsem ji teďka při halloweenské slevě koupil na Steamu. Už dlouho jsem si na ní brousil zuby, ale teďka byla 50% levnější, tak jsem potom skočil a chvilku jsem ji hrál. Přežil jsem asi 9 dní, pak jsem se nestihl dostat do úkrytu, nestihl jsem rozdělat oheň a sežrali mě pekelní psi. Takže to byl můj první pokus. A vzhledem k tomu, že když vás zabijou, tak jste mrtví kompletně, takže musíte začít od začátku, tak je to opravdu zábava a dáváte si pozor a hrajete trošku opatrnějíc. Pojďme se podívat. No, vidíte, máme si novou hru. Vybereme si charakter. Otevřel jsem díky té mé předchozí hře další dvě postavy. Tady základní Wilson. Každá z těch postav má nějaké, jakoby, nějakou zvláštní schopnost. A v úvozovkách schopnost. Protože Wilsonova schopnost je, že si může nechat narůst fousy. Nebo respektive, že mu narostou fousy, ty si může ostříhat a z toho si pak mám takový pocit, něco vyrobí, jestli něco uplete, nebo nevím, ještě jsem to neskoušel. To Willow naopak, to je povedená holčička. Ta, jakmile je nervózní, tady píšou, jakmile je nervózní, tak zapaluje ohně. Taková malá pyromanka, mrška. Takže jakmile se ocitne ve tmě, tak to začne kolem ní hořet. Což je poměrně fajn, protože aspoň v té tmě nezůstanete dlouho, ale pokud se ocitnete v nějakém lese a najednou to začne hořet a zhoří vám půlka mapy, tak to je taky super. A za Wolfganga toho nějak moc neznám, ale evidentně bude to asi velký silák. Takže když je najezený, tak je opravdu silný. Ale bojí se tmy a příšer. Což je super, protože řeknete si, když je super silný, tak aspoň se s tím bude dobře bojovat, jenže on se bojí příšer, takže se s tím moc asi nezabojujete. No a pak jsou tady ještě další postavy. To je 3, 4, 5, 6, 6 dalších postav. Nevím, co jsou zač, nevím, jak vypadají. Ještě jsem je ani neviděl. Uvidíme, až je odemkneme příště. Vezmeme si Wilsona pro začátek, protože určitě tahle série skončí, nebude nekonečná a jakmile skončí a bude z vaší strany ještě zájem v ní dál pokračovat, tak bychom zkusili pak Willow, případně tady Siláka a jak se jmenuje? Wolfgang, jasně. A pokračovali bychom v Let's Play Don't Starve, ale začneme Wilsonem, takže OK, koukneme se ještě na svět, můžete si tady nastavit nějaké drobnosti a detaily, to znamená tady nějaké jídlo, které nacházíte, takže si můžete nastavit třeba, že budete nacházet víc mrkve nebo spoustu mrkve, že bude všude samá mrkev, anebo to necháte na tom základním nastavení. To samé platí u ostatních aspektů hry. Budeme něco měnit? Já myslím, že nic měnit nebudeme. A takhle to necháme. Tak, to je tak všechno pro nastavení hry a pojďme na to. Vidíte, že grafický styl, design je opravdu povedený a vypadá to krásně, taky svébytný hodně.
což je u indie her obvyklé. Teď doufám, že mi to nespadne, to by bylo nemilé. A hurá, výborně. Takže objevili jsme se v tady té zemi a i ten pán nám poradil, abychom si rozdělali oheň, abychom se dostali ke světlu. Je to klikačka, takže kam kliknete, tam se Wilson v tomhle případě pohybuje. Musíme si nazbírat nějaké věci, abychom si stihli vyrobit základní nástroje, než přijde noc. Takže potřebujeme si ze začátku vyrobit sekeru. Na sekeru potřebujeme tady ty klacíky a tady ten kamínek. Teď si samozřejmě vzpomenu například a semínka, ty se budou hodit. Tráva taky. Támhle mrkev, ta bude hodně zásadní, protože hra se jmenuje Don't Starve, tedy nehladov. A jak vidíte, máme tady ukazatele hladu, života a v podstatě takového bláznoství, protože vaše postava může i zešílet. To, když bude dělat věci, které se jí nelíbí. Takže mám takový pocit, že třeba nějaké nadměrné zabíjení králíčků a jejich pojídání vám tady to insanity ubírá a čím menší insanity máte, tím divnější věci vídáte. A heleme se, krůta. Gobl, gobl. No, tu nechytnete. Musíte zahnat do pasti, to teďka řešit nebudeme. Takže jakmile prostě, akorát nám žere všechny, to je mrcha totiž, víte, ta krůta, ona nám žere všechny ty ovocné plody z křoví. Mám ký pocit, že už jsme, máme sekeru, postavíme si sekeru, super, jsme vybaveni sekerou. A ještě tady nazbíráme tyhle ty věci. Ze začátku je dobré nazbírat si kompletně všechno. Tak nasekáme si tady nějaké dříví. Můžete na ten strom klikat, když ho kácíte. To znamená furt klikat. A nebo držet mezerník. Ale zahnali jsme ho do kouta, zkusíme ho třeba, jestli ho zabijeme. Ne. To byl zásah, ale utekl nám, teď už ho nedoženeme. Kašleme na něj, to nebudeme řešit, potřebujeme si hlavně nazbírat do začátku nějaké věci, takže tady pokácíme další strom, šup, třeba nějaké dříví, jídla trochu máme, i když ne moc, uvidíme, co najdeme dál. Tak všechno to pozbíráme, všechno se nám bude určitě hodit, ještě jeden strom aspoň. Jak si můžete všimnout, máte tady nahoře v pravém horním rohu denní cyklus, ten se skládá převážně ze dne. A pak tu máte jakýsi, řekněme, podvečer a noc. V podvečer se setmí a je nejvyšší čas si najít nějaký příbytek, nebo spíš rozdělat si oheň. Dostat se do bezpečí, rozdělat si oheň, protože jakmile padne noc, tak pokud, vidíte, už mi to píše, že už bude brzy, noc, takže bych si měl rozdělat nějaký oheň, nebo aspoň se dostat ke světlu. Tak, my tady ještě něco málo pozbíráme. Protože jakmile padne noc a vy jste bez světla, tak jste v háji. To vám zaručuju, že nepřežijete. Prostě to není třeba jako, já nevím, Terraria nebo Minecraft, kde můžete se probojovat tou nocí a někde se schovat rychle. A takhle to ne. Tady padne noc, nevidíte vůbec nic a všudem kolem vás se najednou objeví všemožné příšery, potvory, bestie a všechno se vás snaží zabít, takže vydržíte pár sekund,
Minule, když padla noc, tak jsem vydržel asi 5-10 sekund. Tak víme, kam nepůjdeme, protože jsme nalezli doupě pavouků. Máme k dispozici mapu, kterou si můžeme otevřít tabulátorem a vidíme, že tady dole se nachází pavouci. Na mapě vidíme kompletně všechny suroviny. Takže případně, když jsme našli nějaké ty keře s borůvkama, a oni to nejsou borůvky, s tím ovocem, tak víte přesně na mapě, kde jsou. Protože samozřejmě, jakmile se sbíráte, tak oni po čase dorostou, takže se k ním můžete vrátit. Případně pak, když si vyrobíte lopatu, můžete si lopatou tenhle keř ze země vydloubnout a přemístit si ho, kam vlastně chcete. To je pak, když si stavíte nějakou takovou, řekněme, základnu nebo takové jako osadu obydlí, tak tam si pak můžete vysadit ty své keře. Já myslím, že už je pěkně pozdě, takže si pojďme udělat náš první tady táboráček. Postavíme ho třeba sem. To se nějak nepovedlo. Nevím proč, ale budiš. Tak, vidíte, oheň se hnedka trošku zmenšil, zeslabil a to je tím, že nemá dostatek paliva, takže můžeme přidat palivo. Palivo přidáme klasicky všechno, co hoří, že jo? Takže dřevo, můžeme přidat i tady ty šišky, nebo tady ty klacíky a my přidáme teda dřevo, protože to hoří samozřejmě nejvíc, ještě možná bychom mohli přidat nějaké ty šišky, oni jsou hoří rychle a intenzivně. A vzhledem k tomu, že máme jídlo na polovině zhruba, tak si pojďme uvařit nějaké tady suroviny, které jsme našli. Takže našli jsme i mrkev, takže si ji všechno uvaříme. A našli jsme tady ty bobule. A si musím do příště najít přesně, co to v překladu znamená. Tak a pravým kliknutím se najíte a vidíte, že nám to stoupá, takže si najíme od každého něco a vezmeme si ty semínka, ty moc nepřidávají, ale budiš, si tady trochu uspořádáme. No, v noci toho moc není co dělat, maximálně teda v okolí si tady můžu sebrat tady ten klacík a to je tak asi všechno. Vidíte, že noc se blíží ke konci, není příliš dlouhá, ono to teda stačí. Plamen nám sice dohořívá, ale přidáme si jenom šišku, nebudeme přidávat celou kládu dřeva, to by bylo zbytečné. Tak. Jak přečkat noc? Noc můžete přečkat pak ještě tím způsobem, že ji přespíte. Potřebujete si vyrobit jakýsi taková slaměná karimatka, takový spacák. Na to si lehnete, přespíte noc a problém ovšem je v tom, že se probudíte zcela hladoví, takže rozhodně nedoporučuji udělat něco, jako jsem udělal já, že budete spát, aniž byste měli cokoliv v inventáři k jídlu, nebo aniž byste tam měli toho trochu víc, protože byste pak taky mohli umřít hlady. Ten spánek je vhodný nejenom k přečkání noci, rozbila se nám sekera, postavíme si novou. Ono, to přečkání noci není zas takový problém, netrvá příliš dlouho ta noc, že? Takže není třeba nějak extrémně spát. Ale je to dobré taky proto, když vám začne klesat insanity a začnete trošku bláznit a vidět různé potvory, příšery a duchy, tak je dobré se trochu prospat. Protože vám to zase zvedne ty bodíky v Infinity a už jste zase trošku menší blázen. Tady jsou přesně ty pavouci, vidíme, tak tady obejdeme jenom takhle hezky s uctivou vzdáleností. Zkusíme tady vzít tady ten keř, protože upřímně borůvky potřebujeme, ne, borůvky bobule. Insanity, kamení, super, zlato,
Perfektně, a hřbitov, ajajaj. Tady by mohly být nějaké potvory. Je teprve druhý den, tak snad moc příšer neuvidíme. Nazbíráme zlato, to se bude hodit. Protože si potřebujeme postavit takové vědecké zařízení, takový přístroj, díky kterému budeme moct stavět další a další věci. A na to potřebujeme právě zlato. Nazbíráme tedy ještě tady nějaké kamení. Můžeme si vyrobit krumpáč. Tada, máme krumpáč. Vybavíme se krumpáčem a můžeme těžit tady ty šutry. Z toho nám vždycky padnou šutry, tady ten flint a jakýsi nitr, který ještě přesně nevím, k čemu je, nekoukal jsem na to. Zatím jsem nenarazil na žádný recept, který ho potřeboval, tak přesně nevím, uvidíme. A výborně, tady je naleziště se zlatou žílou, to potřebujeme, totiž zlato. Na výrobu toho našeho zařízení, tak. Jenom co se týče ovládání, tak můžete měnit pohledy, nebo respektive pohledy, no, můžete jednak přibližovat a oddalovat kolečkem myši. A můžete taky měnit úhel pohledu, takže si můžete takhle otáčet mapou. No. Tak a to by bylo asi vše. A teď jsem se trošku zamotal. Já jsem byl takto, že? Asi jo. Uvidíme. A těžíme ještě nějaké zlato. Potřebujeme všechno. Tak. Teď už by bylo vhodné, tohle poměrně zajímavé naleziště, tak by bylo vhodné hledat si nějaké místo, kde bychom se třeba i usadili. Protože budeme potřebovat postavit, rozflákal jsem si krumpáč, budeme potřebovat postavit právě ten výzkumný přístroj a ten bude třeba někam umístit, vidíte, že už se blíží opět podvečer. Jak tak koukám, tak ne na každé mapě je ten cyklus stejný, což je zajímavé. Cyklus se liší a pokud... tady nějaké obydlí. Pokud jsem si dobře všímal, mění se zde i roční období, to znamená, že by se zde mohly měnit i... že by se mohl změnit i ten cyklus. To je zajímavé. Box thing. Jo. To mi... výborně, to je zajímavé naleziště. Máme gnoma. Nevím, čemu slouží, ale... nevezmeme ho, protože nemůžeme. Něco sníme, to potřebujeme stejně, teď ho vezmeme. Tak... Budeme odsaď, protože tady to nevypadá zrovna přívětivě a budeme si muset rychle najít nějaké místo, kde bychom se usadili, protože potřebujeme něco postavit. Kde by bylo vhodné místo? Dobré je si postavit tu svoji základnu, to svoje jakoby obydlí někde aspoň z jedné strany u moře. Protože pak máte vlastně jednu stranu, že, chráněnou právě mořem a potvory na vás z té strany nemůžou, teda pokud se zde neobjevuje nějaká mořská příšera, což je dost dobře možné. Postavili jsme si zde tohle z toho ohniště. To má oproti obyčejnému tamhle ohýnku, který jsme měli předtím, jednu velkou výhodu, že vám zde zůstane, nezmizí poté, až shoří a vy, až se teda po tom celodenním průzkumu okolí vrátíte zpátky k tomu ohništi, tak můžete jenom přidat dříví a už vám to zase hoří, nemusíte ho znova stavět, což je prostě skvělá výhoda. Tak, přidáme si tam polínko, tak... jestli jste si všimli, tak jídlo se kazí v průběhu doby, takže nenechávat jídlo na poslední chvíli a průběžně ho jíst.
protože byste ho pak museli vyhodit, protože by bylo zkažené. Pojďme si postavit ten výzkumný přístroj, mám takový pocit, že ho můžeme. Ano, Science Machine, tak postavíme si ho třeba sem, budeme potřebovat ještě jeden, tak ten postavíme za něj. Aha, takový slaměný panák stočí mít z koli, která se točí, a ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem, víte, otevřelo se nám spousta nových možností, otevřelo se nám tady rafinování, takže můžeme strávy dělat pro vás, z polínek dělat prkna a tady opracovávat kámen a dokonce pak, myslím, že z nějakého rákosu dělat papyrus, a tak dále, a tak dále. To všechno se dá odemknout. Můžeme dokonce si stavit zdi. Tady to je zeď, co to je ze slámy. Dřevěná zeď, ale i kamenná zeď. Vzhledem tomu, že jsme blízko naleziště kamene, tak si asi postavíme nějakou kamennou zeď. A budeme potřebovat truhlu, abychom tam mohli uložit všechny naše věci. Můžete dokonce stavět i nějaké zbroje a brnění. Tady ta zbroj strávy není příliš kvalitní, řekl bych, ale pak je tady, tady dřevina ptáku, nech mi tam zrní. Tak. A pojďme si vyrobit, co si vyrobíme. Uvaříme si bobule. Ty sníme hnedka, protože stejně potřebujeme ptáku. Potřebujeme tady místo. Tak. A postavíme si... uděláme prkna. Tři potřebujeme. Protože si postavíme a sakra, došlo nám dřevo. To je nemilé. Tak si tady nějaké pokácíme. Chce to najít trošku větší stromy, tak si tady nějaké zasadíme. Můžete znovu vysadit stromy. Tak. Ono to časem vyroste. Tenhle vypadá, že by byl dobrý, tak ho pokácíme. Jedna věc, na kterou si třeba dávat bacha, některé stromy se můžou změnit na takové chodící... Takové enty vlastně v podstatě, jsou to takový lesní strážci a ty se zabíjejí poměrně obtížně a jsou pomalí teda, takže jim v klidu utečete, ale jsou vytrvalí. Jsou to vytrvalí parchanti. Tak, nějaké dřevo máme, musíme taky, nesmíme taky zapomenout na to, že potřebujeme dřevo jako palivo. Nejenom na stavění, takže ještě si uděláme jedno prkno, tak, a můžeme si udělat truhlu, tu postavíme třeba sem, výborně, otevřeme a dáme tam naše zlato, náš nitr, co tam dáme, to gnoma, který ještě nevím, k čemu slouží, dáme tam tady tu box thing. V předchozí hře, kterou jsem hrál, jsem našel ještě dvě podobné věci. Našel jsem Ring Thing a ještě třetí věc. A mám takový pocit, že když tyhle tři věci zkombinujete, že myslím, že jsou jenom tři, možná ještě jich víc, nevím, podívám se, ale když ty tři věci zkombinujete, tak z toho něco vznikne. Asi něco úžasného a skvělého, co vás to jistě nezabije. Tak, co ještě potřebujeme? A potřebujeme baťůžek. Tady. Jo, můžete si postavit past na králíky. A baťůžek. Tak, postavíme si baťůžek. Ten se nám dal sem do slotu. Ten můžete zaměnit pak případně se zbrojí. A takže baťůžek vyhodíte a dáte si na sebe zbroj. No. Tak. Já myslím, že to by pro první video ze série Don't Starve stačilo. Hlavně neumřít hlady. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště.
Tak čau.